Tak vzhledem k tomu, že mě píše spoustu lidí ohledně tohoto boxu, je to super věc. Já tím, že jezdíme do karavanu, vozíme pro panbutanový lahve, sud a moc zavazadel, tak to nemá chybu. Nicméně takhle se to nacvakne vrchníma držákama, rychlopáskama. Tady ještě takový zámek na klíček plastový, kdyby někdo chtěl to ukrást, tak to stejně ukradne. Nicméně takhle vepředu to má rychlo upínáky, taky jako jsou na kolo. Je to skladatelný do tohoto výše plastu, takže vlastně se to dá celý krásně složit. Samozřejmě se to dá vyklopit takhle, takže vlastně celý to sklopíte, dveře otevřete, to problém není, funguje to úplně perfektně, takže vlastně je to na to krásně dělaný. Tak, co se týče místa vevnitř, nemá to chybu. Zase jediný, co bych tomu vytknul, tak je asi ten zip, který tady to má ještě teda taky zámečky, ta přeska. Zip, který jde trošku hrubějc, nevím, jestli se to ochodí nebo ne. Tady to má takovýhle zip, takže to vlastně krásně to otevřete, složíte a máte takhle místa habakuk na to, takže funguje to velice dobře. Takže kdo bude chtět, může si pořídit. Za mě perfektní věc na další krámy na dovolenou.